Pojďme se podívat na to, proč tohle Steven nepřežije. GG, chat, Steven oficiálně umře. Nejde nic extrémně unlucky. What up, boys? Vítejte v krásné, slunečné Miami. Je 8 hodin ráno a my musíme do gymu. Den je vždycky lepší, když si ráno zařvete. Teď už prostě jste zbudili sousedi, teď už musíte vypadnout z toho baráku. Tak to je, proč to furt dělaj? Já si myslím, že toto bude jedna z mých posledních videí. Če, takže oni vždycky v tu jednu ráno tleskají, jenom aby se probudili, ale to je zvláštní. Paráda, mě to úplně probralo teda, fakt že jo. Vyzkoušíme všechny techniky na to, jak nabrat energii po ráno. Je 8 hodin ráno a my musíme do gymu, protože dneska jdeme kam? Na pláž. Takže musíme vypadat jak plážově. Znamená co? Vyrýsovaně. Ale proč to děláme? Byli jsme oba zadaní, kámo. Ty jsi mi byla, ať přijdu v 7 ráno. Abych spinkal, až já mám ještě noc. Život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se špatně vyspíš. Kámo, prostě den, ty vole, nějak tam zandáme, ne? Jo. Čedy, já jsem dneska nevstal v 11, ale v 10. Já vám bych jako chtěl říct, že to je osobní posun. Otečka, jsem reformovaný, OK? Hashtag Big Jeho cesta. A do příštího týdne budu vstávat v 9, si myslím. Minule jsme šli do gymu v 9 ráno, teď jdeme do gymu v 8 ráno. Zjistíme, co je lepší. Paráda. Actually, někde jsem slyšel, že lepší je chodit do gymu později, protože po ránu ještě tak, než jsi pořádně probraný, nemáš v sobě jako žádný jídlo, nic, tak jsi po ránu slabší. Ale za to lidi, co chodí ráno a udělají si s tou rutinou, tak jsou víc konzistentní než lidi, co chodí večer. Čistě hypoteticky. To umím, to je špatný, kam? Už musíš letět zpátky. Jedeme cvičit tady v Jackovi, je to tady náš takovej privátní gym, budeme tam sami, se nevytahuj, je to můj gym, mám tady novej gym v Miami, kámo, nechci flexit. Ty vole, mít privátní gym. Ale už je skoro dokončený. Jsme tady, zapomněl jsem si klíče, takže doufám, že jeden z mých zaměstnanců tam bude, aby mě pustil dovnitř. Dobrý, jdeme. Dobrý hrdličky, kurva, tohle je gym. Tohle není žádný, ty vole. Tohle si nechte na pláž, OK? Svůj gym, to nevíš? No, to vidím, že... Neumíš, co? To neumíš. Neumíš, že? Neumíš, to jde vidět, že jedete jenom kardio. Tak to ale nemá být, borci. Ty vaše dvouminutový kardio session se vůbec nepočítají, okej? Okay? Když než půjdeme dovnitř, mám tady kokonat. Musíme se napít předtím, než půjdeme do džimu. Tekutí! Ježiš. Pardon, já jsem viděl ten kokos a normálně dostal jsem kámo. Ty. To je debil. Bylo. Jo, tak to už tam bylo, to je dobrý, to je dobrý. Na celým parkovišti jedno auto, ty vole, ty ho domkáš. Nechoď k tomu, ty vole, až nás půjdej, ty vole, tam je kamera zrovna. Co ty vole, ty vole, dvě kamery, vole. Je promo, aspoň na merče, můžeš zaplatit za to auto, fatače. Jo, tyhle ty trička jsou ještě s skladem, doufám, že jo, kámo, ty jsou nejlepší, že mikinky už chyběly. Ale nevím, podívejte se, možná jsou skladem, možná ne, ale jsou to ty nejlepší trička. A takhle budete vypadat, když je koupíte. Šťastní, s penězma a hlavně chleba. Kámo, prosím tě. Chleba, chleba. Já jsem se tě právě chtěl zeptat. Tohle to vůbec nevím, jaká nejefektivnější cesta, jak rozbít kokos bez jakéhokoliv náčiní. Další sekce tohoto videa. Proč si myslíš, že je důležité cvičit? Abych mohl rozbít kokonaty. Ale dobrý kopaťák, on je takový měkký. Já mám žízeň, ty vole. Co bys dělal na opuštěný ostrově, když bys měl strašnou žízeň? Kopal bys si s tím? Hledal bych déšť. Co by podle mě mělo být další video, poslal jsem Stevena na opuštěný ostrov. Nějakou jezírko bych si našel. S rybičkama, jo. Jdeme teď hledat déšť a jezírko, jo? Jsme na nebo tady rozbijem. Tady jsou lidi, vidíš rozbitý auto tady, který už bylo rozbitý. A je tady nově rozbitý auto. Ne, nestáře to. A můžu si nechat poslat jídlo, víš co. Hele, dělají tady fakt dobrou pizzu, jmenuje se to Pizza Joy. Bylo to i ve Spider-Manovi, kamo. GG. Mariánek se rozhodl, že zabije Stevena. Že je podle mě důležitá otázka. Kdyby byla zombie apokalypsa, přežil by Steven déle jak jeden týden? Budeš mluvit o pizzách, hamburgerách, když jdeme do gymu? Ne, to je OK. Kamo, tamhle ten amík na nás úplně kouká, že mě tady ničíš. Bys mě zachránil, jinak bys mě tady udusil. Ne, to je jeden z mých pracovníků, neboj. A jak se jmenuje?
Pepa. Máš tady všechny pojmenují Pepa. Pepa 1, Pepa 2, Pepa 3. Chci ale říct anglicky. Pípa. Pípa. Jo, takhle se to dělá. Editore, nachystej si explozi, protože podle té explozi, jak budeme někde jinde. Nemocnici, no, maximálně. Ukažky své svaly. Já jsem aspoň něco rozbil, jako, ty jsi nic nerozbil. Já jsem rozbil podlahu, ty vole, ty cítíš se ze mě třesení, kámo. On má díru v sobě, on už vyte. Dobrý den, nemáme čas, ty buchty se sami neuvařijou. Tam už. Tu tady. Nejlepší. Ahoj. Tyjo, to je Rizzler, to je neuvěřitelný. Cringe. Ale já se jdu převlíct teď, kde můžu? Máš už ten nejlepší merch na světě. Ale já se ještě potřebuji převlít. No jen tělocvik, bo, ale jo, se nevří, já se bo, co to znamená, že potřebuji převlít? Tohle Jakeova sprcha, kámo, tě zabije. Nevadí. Já posbírám jeho chlupy tady a budu je prodávat na eBay. Ježi, vole, tam 10 minut. Kámo, dělej. Musím točit. Co to je? Ten Steven to ztrácí. On už se čel, on se potřebuje vrátit do Česka, ono je úplně out of touch. Vidíš to, jak jsem nabral váhu? To je něco jinakšího. Kámo, děláš si ze mě p***l. Pojď do ringu, kámo. Vole, to je magora. Všichni v Clash of the Stars. To právě. to je real, po tomhle už. Já si myslím, že o tomhle už Jíra bude Stevenovi psát do DMs. Jo, s kým by si chtěli do Clash? Já si jdu prostě pro toho... Díka. Jsem zadýchal, když mluvím. Co ti... Well, kámo, ale víš, jaký to musí být, když jsi třeba fety pilou a musíš takhle chodit. On je v pohodě. VTF, chudák Karel, ty vole, jaký dis, náhodou fety zhubnul jak svině, ty vole. Je týpek, nic proti němu, ale... A víš, co bylo strašně těžký? Jakoby, když jsi tlustej, tak se prostě neohneš pro nohu. Nenandáš si to vůbec. Strašně těžký, kámo. Mě vidíš si vůbec nohy, ty vole, jak víš, že máš třeba rozvázanou tkaničku? No a co když si nevidím ani na tkaničku, když jdu čůrat? A vidí už si, vole, tlustí lidi péro? Ne, já myslím, že ne. Musí ho mít jako extrémně velký, že? Aby ho viděl. Ale myslím si, že jim nedoroste z těch burgerů. To se zvětšuje jako všechno, kromě... Já nad tím nechci přemýšlet, radši. Proč jsou ti lidi tlustí? Já si myslím, že aspoň to jim se zvětší. Měli by si svoje něco dělat. Hero.co / John Mariánek. Dělejte se sebou něco nebo chcípnete. A nikdy v životě už neuvidíte. To by tady jede kompresorek, no, ale... To větra. Ani v autě to nemáš, kámo, já to mám. Jo, ale to bych potřeboval do svýho těla. Kámo, vem si, že prostě Steven pravděpodobně v životě netrénoval bojový sporty a už teďka zandává lepší výkony než Diego Kotlar. To je prostě... To něco vypovídá o tom Clashi, no. Trefil jsem ho? Jo, hrozně. Úplně extrémně mu dám. Možná. Co to kurva? Vypadá, že se zabiješ. Ne, to jak když spadnu, tak ono to jakože féruje, víš co? Výhodu tlustí, že proto si jen tak nic nezlomně. Že pérujou. Pérujou? To je takový marshmallow. Jsi možná netrefil do svého těla, kámo. Možná by ti fakt vyhovovalo být takovej. Mám to zkusit? Můžeš. Co pro to musím dělat? Problémy se štítnou žlázou, depresi. To není jako kvůli jídlu samozřejmě, že jo? Mají chutě. Mají chutě. Já mám taky chutě. O, zdravý jídlo je drahý. A všechno je hrozně daleko. Jo, je posilovna, že? Aha. A drahá je posilovna. Hrozně. Třeba udělat kliky. V Česku to je 10 korun za klik. Když radikál. Hele, jak já jsem říkal v jednom videu, třeba Sugar Danny to má hrozně těžký, prostě máš nadváhu, hulíš, f***uješ, žereš sraky, nehýbeš se, ale prostě záhada, že máš deprese, to je divný prostě, čím by to mohlo být? Já to nechápu, tyjo. Kámo. Já si mi do palice. Ježiš, kámo, dobrý, to jsem nechtěl. Asi to tady zatkem, to už je dobrý. Ahoj, dej odběr. A kupuj merch na chlebagang.cz. Počkej. A ten,
ten Steven, on buď to jenom něco promuje, nebo jepuje totální nesmysly, to je úplný generátor. Což chat mi připomnělo, že samozřejmě a pro všechny moje YouTube kamarády, tak vyšel Nejsem milionář merch, nová limitovaná kolekce, bude tady pouze 2 týdny, potom už nikdy znovu nepůjde koupit, takže můžete zavítat na biggemerch.cz nebo první odkaz, dole popise, to je. Ve mně za nohy a jedem, trakářek. Máš žádný přišák, aby to udrželo? Mám jeden velký. Nemůžu, proč točíme zase ve fit? Jak nemůžeš? Jak nemůžeš? Já pohlížel nějaký čukl tady, ne? Nebo nějaký tlustý člověk, co to chtěl sežet? Chceš čipsy? Jo. Tak pojď, jsou u Benče. Jak už jde, no. Pojď, kámo, já ti pomůžu. Tlustým by se mělo pomáhat. Pokud to jde. To je ono, jo. Tohle je ta lavička, na které odteď budeš se dávat. Sedni. Ježišmarja. Málem mu to půjde ve svým pupku. Tam mám dát ručičky. Takhle? Nevyrazí mi to zuby, že ne? Musíme ty děti učit, jak cvičit správně, ne jak tady. Kam děláš si prvnit? To je vola. Ty to tě děláš na video, že ne? Ty si fakt umíráš. Elektronka mě dobíjí, neboj. To je dobrý. Spal pár hodin jenom. Spánek je důležitý, děti. Běžte spát, večerníček vyčůrat a spát. Dobrou. My jsme ale šli spát brzy, co jsi dělal do 2 do rána zas? Byl ve Wendy's, nebo jak se to jmenuje. Takový fast food, kam si se Kámo, týpeček si jde prostě dát fast food ve 2 hodiny ráno. A potom jde spát. Nejzdravější člověk v Americe. Chodíš do Mekáčů, Wendy's, vole, fast foodu. Musím ukázat, co nemají žena. Ukaž tu závaží. Jo, kámo, přišáky. Co to je, proč jsou tady ty terčíky? Protože pojedeme černá, červená, žlutá, let's go. To je dobré, něco takového bych potřeboval, já skoro vůbec netrénu břišáky. Vrhá se mi krev do mozku. No. To je správný už? Ne, musíš si zvednout. Jelej, kámo. Já nevidím. Já už to cítím, ten břišák. Dobrý, kámo, já tě zachráním. Kámo, je nahrá, kámo, kdyby to láme. Váží jak já, normálně 75 kilo. Ani se unesu svý vlastní váhu. Akorát, to nejsou kila, jsi v Americe. Jo, kámo, vidíš to? Vidíš ten picák? Tady vidíš ten picák? Jaký měkký. Už z toho neodržím. Ani není 75. Jak jako? Tady je napsáno 75 kilo. Tady v Americe máme trošku fejkový váhy. Vy chcete mít, aby tam bylo hodně, že jo? Abyste pak mohli... Jo, to je to stejný jak míle, no. Holky mají se 40, to je taky super, vole. To jo, no. Kolik má Abby? Ještě, vole, Abby má 130. No, to tady řek na video, to se nemá, kámo. Proč se to nemá? Protože většina holek jsou tlustý, vole, proto se to nemá. Protože je to jako urážka, ale když je holka hubená, ty vole, se může říkat. To je jako, vole, nemáš se ptát, kolik má kdo peněz, protože žádný nemají, vole. Vyzvat peněz. No? Šachmat. Neřekl to. Na ten finančák, vole. Tak na to řekl. Běhá. Tak to John už bude danit někde v Miami, ne? By mě zajímalo, jestli tam má nějakou rezidenci. A daní tam nebo pořád daní v Česku. To je teprve otázka. Běhání mi jde. Běhání ti jde? Aha. Za jídlem. Já jsem si něco nachystal. Yeah! Já mám, takže jestli si chceš dát tohle, 420 kalorií musím spálit. Zatím máš 4, 5, 6. Ty vole, to je šrotíček kvalitní. 7, 8. Běžím. To počítám čas, ne kalorie, máš to 3. Uuu, jak jste dáš, dva, jak se dáš do pusinky. Uuu, to bude prudka. Jste prudič, to je hrozný. Prudič? Ne! Gigi! Zastav to! Počkej! Ne! Ty vole, to bude dobrý, kámo. To bude dobrý. Počkej! Jo, ty jsi se fakt bál na... Co? Ty
bramburky, oni tam jsou, počkej, já tam doběhnu. On to Steven celou dobu jenom hraje, on je ve skutečnosti jeden z nejvíc atletických lidí v celé České republice. On to prostě jak hraje pro content, to je tak skromný člověk. Najednou má energii zase, že? Já mám pro tebe něco lepšího. Pojď. Když se potíš. Tohle ještě není ta tvá odměna, ale tam je lednička. Dej si něco dobrýho. Zkus to, to je možná to silnější. Kamar jsem se lal. GG. On Stevena zavřel do sauny a už ho nikdy nepustí ven. Steven umře. Kolik je tam stupňů? Já nevím, 180. Dělej pustě. 180 Fahrenheit, 30 stupňů Celsius, to je v pohodě. Jste mě ven. Dobrý. Ty f***, tam je vedro, k***a. To je dneska zase workout. Ani jeden cvik jsme si nedali. Okay, kámo, jsme tady hodinu, je čas. Jít konečně. Na sluníčko. Konečně. Ne. Já vím, že ty tady mám jenom na týden a prostě nedokážu z tvýho těla vybudovat něco, na co bys mohl být pyšný. Takže jdem na mojito. Ne. Poslouchej. Takhle to nepůjde dál. Ty potřebuješ extra motivaci. Do života. To by ten Steven furt jenom chlastal, by se rozuměl s morem zase. A jakou? Co jsem vlastně řekl, že ti minule dám? Že tě sem pozvu znovu? A já jsem dělal. To dělal čtyřikrát, vole. Proto ty necvičíš, protože já jsem vlastně tyhle ten kupujem tak zprve, vole. Musím kupovat jídlo, kámo. Je to ožrádle. A že bych ti jako kupoval zdravý jídlo a ty bys pak nečítoval. Já bych cvičil za každých 200 kliků jeden. Cože, no nekecej, kámo, já jsem se z toho normálně vynořil a mám na sobě úplně ten nejvíc krutej merch, kámo. Takhle to může udělat každý tlustej, může to něco nastrénout. Kámo, vidělám obojek kolem sluště. A tady máš hlavně tu psí známku, která by tě měla hnát pořád dopředu. Protože život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když si ti nechce, já jdeme nějak. Já si vážím toho, že jsi do toho gymu přišel. Nekecej. Ty vole, reálné zlato, konverzace je toto skutečně. Zlatej, život se odvíjí od toho, jak se zachováš, když se ti nechce. Tenhle doktak dostanou všichni pak, jak hitnu milion odběratelů. Absolutně neuvěřitelný, tohle bude nejvíce rare věc ever. Pro jich jenom 10 tisíc, ti, co už mají stříbrný, tak ti už jsou prostě goated, ale teď bude zlatej za milion odběratelů. A jak se vrátím do Česka, tak budu dělat různý akce, kde bude tohle jako vstupenka. A jak si můžeš všimnout, tenhle je delší. A víš, proč je delší? Protože ty si můžeš normálně takhle to vzít, kámo. A někteří lidi mají menší hlavy, někteří mají větší hlavy, někteří lidi mají afro. A já myslím na všechny. Takže ty si můžeš takhle vzít jeden cancourek, ustřihnout si to a pak si zvolit, jakou chceš velikost. Takže tenhle je automaticky nejdelší a fakt dlouhý. Nic si nekompenzuju, ale potřebuji dlouhý. Ty teď jsi jako jediný člověk na celé planetě s dvouma. Život se odvíjí tak, jak se zachází, když si nechce. Doktagama. Že když zapomenu, tak úplně život se odvíjí to. Jo, co to bylo to druhé? Život se odvíjí to. Nebo aby ti to šlo s outfitem. Nebo abych mohl cinkat. Ale hlavně, kámo. Ty, ale teďka by Steven mohl začít rapovat. Jo, počkej, to už vlastně nějaký začal. Co by mohl začít dělat dál? Až bobědím. V sobotu v 8 ráno, když se zbudíš a nechce se ti, tak musí. Co dál dělají rapeři? Mohl by začít prodávat drogy a dát si tetování na obličej. O tom to je. Protože život se odvíjí od toho, jak se zachováš, že si nechce. Řekni to třikrát třeba co nejrychleji se to dá. Život se odvíjí od toho, jak se zachováš, že si nechce. Život se odvíjí, jak se zachováš, že si nechce. Život se odvíjí, jak se zachováš, že si nechce. A dej odběr. A dej odběr. Jestli chcete vidět video z pláže, že my teď jdeme na pláž, tak... A ne, já myslel, že to bude v tomhle videu. Ježíš, zase jsem byl podveden. Oni reálně, Mariánek prostě udělá video z toho, že se snaží dostat do fitka, přičemž otevírají kokos, oba dva v neúspěchu a potom, kde Steven se jde zacvičit jako ty vole michelinský kužel. Fakt, geniální video, klasické. Protože jestli nemáte odběr, tak to video neuvidíte. Tak doufám, že aspoň to video spláš, bude banger. No nic, ty vole, ale z posledních videí tohle bylo trochu slabší, ale co se dá dělat, ne, každý den je posvícení. Nicméně může být, když si koupíte novej Nejsem milionář merch na bigemerch.cz nebo první odkaz, tohle popise. Scripted jak tvoje videa, či tf, moje videa nejsou scripted. A už vůbec ne. Pre-watched, to já bych si nikdy nedovolil udělat něco tak nekalého.